Ahoj, tady Honza z Luxusní elektroniky a vedle mě opět Marťa. Ahojte. A dneska budeme řešit hodně zajímavé a hodně i chtěné téma, z vaší strany samozřejmě, domácí kino, klasické versus soundbary. Takže Marťo, chci něco, kde si pustím pěkně Pána prstenů a užiju si to pořádně i z té zvukové stránky. Co je pro mě a proč je pro mě lepší volba? Klasické domácí kino a proč naopak soundbary? Co bych si měl vybrat vlastně? Jasně, to je vlastně otázka, se kterou tak nějak začínají všichni. Jo? Líbí se mi filmy a teď co si mám na to koupit do toho svého prostoru. Právě je důležité se úplně na začátku nejdřív zamyslet o tom prostoru. Vůbec, kde to bude. Jo, jestli je to velká místnost 50 metrů čtverečních, anebo pokojíček 16-15 metrů čtverečních, kam vlastně to půjde, protože to budou ty úplně prvotní kroky, abychom to vyřešili i z pohledu té akustiky, ať to nepředspáváme, anebo zase ať tam ty zvuky nehledáme. Jo? Takže v podstatě když bychom to hodně dali zaokrouhleno, tak nejdůležitější parametr je asi ta místnost a ten prostor, který na to má. Přesně tak, protože zase ta akustika tam působí a chceme dostat z toho co nejlepší zvuk. Takže abych to řekl úplně přesně, když máte menší místnost, je vhodnější soundbar. Jasně, jo? Do těch 15 metrů čtverečních může být vhodnější soundbar. Z toho důvodu, že vlastně on tu místnost dokáže uhrát jo? A dokáže ji obsáhnout. Naopak, když se dostáváme do místnosti už někde klidně 25 metrů čtverečních a více, tam už bývá soundbar spíše slabší nebo uhraje jenom část té místnosti jakoby kvalitně. A přichází na řadu domácí kino, jo, klasické. 5-9 reproduktorů okolo, které právě tu větší místnost dokážou uhrát kvalitněji. Nicméně není to jakoby jediná věc. Jasně. Tam sahá ještě to zamýšlení vlastně, co od toho čekáme. Jo, protože soundbar, jeho velkou výhodou je jednoduchost připojení. Jasně. Stačí mu vlastně jeden kabel do televize, může jet. A hotovo. Tu prostorovost on si díky odrazům od stropu, od jakoby stěn dokáže dotvořit. V uvozovkách tak trochu jako virtuálně, ale prostě umí to udělat. Tam je nějaké takové vždycky to nastavení na začátku, že to máš usadit to a pak vlastně si to nějak samo ono jako přesně pozná, tak kde to je a co tam máš s tím. Přesně tak, to bývá vlastně u obou, jak u těch kin, tak i u těch stereo soundbarových záležitostí. A jde o to skutečně, když je to nějaký feinschmecker hudební, co prostě chce co nejlepší zvuk, tak ten si naopak ten soundbar nepořídí, tam to nedává smysl. Ten soundbar je takové trochu z pohledu zvuku kompromisní řešení, ale právě vede v tom, že často nepotřebuje kabel k subwooferu nebo k zadním reproduktorům, všecko je tak jakože bezdrátové, kromě toho hlavního propojení s televizí. Jo, tímhle způsobem velmi jednoduché na umístění, velmi jednoduché na používání, není tam žádné složité nastavení, jo, většina toho je automatická. U těch domácích kin tam je právě ta nevýhoda, že často při tom prvním nastavování člověk trochu maturuje. Ono v dnešní době už to jako vede jak návod, tak vlastně ty obrazovky na tom receiveru. Pravda, ale spousta lidí, co s tím třeba začíná, tak vím, že mám třeba na telefonu a navádí mě, jakoby, co přesně tam udělat, co zvolit, jak to nastavit. Jo, takže to je ještě takový druhý pohled. No a další asi důležitý faktor pro spoustu lidí je cenovka, takže jak se to tam asi tak pohybuje, jako tak samozřejmě soundbar asi bude levnější, to je Soundbar je levnější záležitost. Levnější určitě. On bývá, buď máte samotný jenom ten soundbar, nebo jsou k němu dosady ty zadní reproduktory, daleko častěji ještě bývá subwoofer, jakoby bezdrátový přímo řešený k tomu, to je vlastně záležitost Bose, záležitost Sennheiseru, záležitost dalších, jakoby JBL, Sonos, velmi známá značka a jejich soundbary. Abychom tak nějak vybrali kvalitně a stálo to za to, tak doporučuju u těch soundbarů sahat nejméně od cenovky jakoby 20 tisíc. Za čistě za soundbar, jenom za tu prostě lištu. Aby to už prostě mělo nějaký zvuk. Nějakou kvalitu. Přesně tak. S tím, že když se řeší ta celá sada, tak se to může vyšplhat třeba k 60. Někdo si koupí kvalitnější ten soundbar, tak je, řekněme, mezi 20 a 100 tisíci, jakoby se dá řešit ten soundbar a celá jeho sada. Jo, protože občas třeba ty soundbary některé z těch vyšších řad mají propojení na subwoofer jakoby externí, který není
řekněme, součástí té sady, tam se to řeší kabelem a můžete si to ještě kvalitním subwooferem, ten soundbar, doladit. Doplnit. Jo. U domácích kin vlastně ta cenovka začíná výše, aby to stálo za to. Já bych řekl, že úplné minimum pro domácí kino, kde si řeknete, ano, ta investice stála za ten zážitek a stálo to za to, že mi to prostě vydrží hrát dlouhé roky, tak je nějakých 50 tisíc, bych řekl. To je tak něco, jakoby odkud se odpíchnout, kdy v podstatě za ty reproduktory, za tu sestavu nějakých 35, nějakých 17, 15 za ten receiver. Jo. A to se bavíme o pěti, jakoby pětikanálovém domácím kině. Takže takové to, co je napsané 5.1, třeba, že? Ano, tam je ještě ten subwoofer, a to je takový základ toho domácího kina. A nehledal bych nic jakoby někde v cenovce 30 tisíc. To už je dneska jako spíše bída. Jo, neuspokojivé pro uši. Výrazně prostě. Neuspokojivé, nebo ono člověk buď dojde toho, že mu vůbec jakoby škoda vynaložit těch, nebo že vynaložil těch 30 tisíc za takovýto zvuk, který není o moc lepší, a nebo řeší to, tak po půl roce už jako vylepšuje a platí za ty lepší sestavy, nebo reproduktory. Takže v podstatě zase ta investice na začátku byla zbytečná, protože po půl roce chceš něco lepšího. Jasně, tak se to pak nasčítá. Takže tímhle způsobem jakoby doporučuji. Samozřejmě ta vrchní hranice u těch kin je skoro nekonečná, dána tím, že tam se můžou zvolit jakékoliv pasivní reproduktory, se vám líbí, a dávají smysl do domácího kina. Dá se to rozšiřovat o vlastně koncový zesilovač na buď jakoby na celé kino, anebo nejčastěji na ty přední dva reproduktory, když někdo chce kvalitně poslouchat stereo. Takže ten posun je tam o to výraznější. A stereo je další zajímavá věc, protože pro někoho, kdo kromě toho domácího kina chce často poslouchat i stereo a poslouchat to kvalitně, tak vůbec soundbar nemá smysl. Jasně. Jo, u něho to stereo... V takovém případě je to jasné. Ono to celkem zvládají ty soundbary, řekněme, kolem 50 a víc tisíc, tak to jako zvládají docela hezky, ale klasické reproduktory je i tak jako normálně se střelí, jo, kvalitativně. Jasně. Takže pokud jde o nějakou podkresovou hudbu nebo prostě něco, co máte puštěné, řekněme, celý den, tak tam soundbar v pohodě. Ale kdyby to měla být zážitková hudba, tak tam doporučuji skutečně tu sestavu klasických pasivních reproduktorů a vlastně ten receiver. Jo, takže to je další ještě záležitost, nad kterou se zamyslet. Přijde mi, že teď ty soundbary jsou tak trochu jako ne haněné, ale tak jako, že trošku jakoby na té nižší. A zase každé má svého zákazníka v podstatě, dejme jednak tomu, že... A jednak někdo hledá designovou záležitost, jednoduchost používání a bezkabelové řešení. Jo, tak to je prostě, tam je úplně to gro těch soundbarů, kde oni válcují naopak domácí kina, jo, že se připojí jeden kabel do elektřiny, jeden kabel do televize, můžete fungovat. Vystaráno. Basák vlastně taky jenom do toho, do napájení, zadní repráky taky jenom do napájení, takže vlastně ty kabely mezi nimi nejsou, nic tam vlastně třeba tomu těm designovým prvkům nebo architektům nevadí. Moc nezavazí. Přesně tak. A můžete fungovat a je to výrazně lepší zvuk, než byste měli z televize. Ale není to takový ten zážitkový, audiofilní. Prostě takový ten, co ti má fakt napodobit to kino. Přesně vlastně. Tak. Ono je to dáno i tou cenovkou. Jasně. Jo, jasně. Prostě je to za lepší cenu, ale jsou tam nějaké kompromisy. A co třeba pro někoho do paneláku? Jako má tam vůbec cenu investovat do nějakého pořádného domácího kina? Nebo tam spíš bys to viděl? Záleží na té velikosti. Přesně tak, záleží na té místnosti. Jako nebyla by to, když to řeknu takhle, nebyla by to škoda, jakože mít tam nějaké takové hodně dobré kino, které nemůžeš. Já vím, že není potřeba hrát na hlas úplně, ale jestli to třeba tak fakt jako nepozná a i ten soused nahoře dole vedle, že se tam něco děje, jako, a nebylo by to nepříjemné třeba pro tam je důležité, když někdo je v ten fajnšmekr, žije v paneláku, takže nějaké ty rezonance tam můžou být především od basáku. Tak bych se třeba zaměřil na kino složené z regálovek. Necpat sloupovky, kdyby to bylo do nějakých 20 metrů čtverečních, což je tak klasický jakoby ten obyvák panelákový. Tak necpat tam sloupovky a pokud, tak je mít jenom jako dvě. Jo, řešit to z pohledu toho stereo i při těch filmů, filmech. Jo. A necpat tam vlastně celý ten prostor a mít tedy tu sestavu jakoby 2-1 ze subwooferem pro ty zážitky z těch filmů.
A současně lze vybrat i subwoofery a takové vlastně, které nedají vědět sousedům, mm-hmm. jo, že se něco děje a přitom vám to zahrají velmi hezky. Super, tak tím pádem zase jo, asi takže, jde vyřešit i tak. Takže lze to vyřešit, vždycky zavolejte, popište nám tu vaši situaci a vlastně vybereme pro toto nejvhodnější. Tam je, co je dobré řešení, tak u subwooferů, když třeba máte nějaký, který vám rezonuje, mm-hmm. tak je vhodné vyřešit vlastně jeho podložky. Jo, pod něj. A celkově tu akustiku. Ano. To, co jsme řešili. Ano, nedávat... V minulém videu vlastně. Ano, vlastně už je to minulé video, to je. Vyřešit vlastně umístění toho subwooferu, to znamená, pokud má váš subwoofer zadní báze reflex, nedávat ho do rohu, jo, případně ho hodně odsunout do prostoru. Jo, jsou tam na to způsoby, jak to vlastně vyřešit. Co já třeba doporučuji často našim zákazníkům, je subwoofer, co vyzařuje jedním směrem. Klasicky jsou to třeba SVS subwoofery. Jo, je s nima daleko jednodušší pak práce. Super. Takže takhle se to dá popsat. U těch soundbarů, jako když si je i vybíráte, tak ono často člověka zmate, že je to vlastně jedna věc, ale píšou tam jako, že je to více kanálový zvuk, jo, že třeba 5.1, 5.1.2, jo, něco takového. Je potřeba si uvědomit, a já už jsem to jednou zmínil v tomto videu, že vlastně ty soundbary používají k tomu prostorovému zvuku, když nemají žádný přídavek za sebou nebo tak. Tak používají vlastně odrazy. Jo. Mí odrazy od stropu, odrazy od vlastně bočních stěn, s tím, že mají i vlastně těmi směry namířené ty měniče. Jo, takže to je zase třeba důvod, proč oni tak dobře nefungují v těch velkých místnostech. Tam vlastně, než se ty zvuky odrazí, doletí k vám. Tak už to nějaké spoždění. Jednak to už těžko říct, jak je to slyšitelné, to někdo ano, to ale spíše to úplně jakoby tak vymizí, nebo je to ta vlastně vnímatelnost těchto prostorového zvuku je pak výrazně slabší. Jo, takže je to místo, kam to člověk dává, je prostě alfa omega toho výběru. A od toho se pak bude odrážet vlastně celý ten další postup, postup tím výběrem. Jo, jestli ano, soundbar, když chci jakoby jednoduchost, nebo mám prostě placatou televizi na zdi a mám pod tím takové místo, pak třeba akvárko, takže nemám si to kam dát, a mám takové místečko, tak tam by se samozřejmě hodil ten soundbar, než to přeplácávat jakoby domácím kinem. Dobrá. No a co to znamená vlastně Dolby Atmos? Tak Dolby Atmos to je zvuk jakoby prostorový, který jde na toho posluchače zhora. Buď jakoby přímo jakoby z těch horních reproduktorů, což bývá u kina právě takovéto čísličko, když máte třeba 5.1.4, tak ta čtyřka na konci označuje počet jakoby těch reproduktorů hrajících zhora. Aha, hezký. Často super. Dolby Atmos reproduktorů, teď je Auro 3D, jakoby velice zajímavá technologie, která to dokáže v uvozovkách to Dolby Atmos udělat ze starých filmů, kde vůbec jakoby ta složka technologická nebyla. Nemusí být ty reproduktory jenom jakoby čistě nahoře, nebo ve stavě, ne ve stropě, nebo tak. I domácí kino vlastně umí používat ty odrazy od toho stropu, tím, že si dáte ty Dolby Atmos reproduktory na přední sloupy, klidně i na zadní regálovky, a oni jsou tak vlastně došikma namířené ty měniče, takže odrazem od stropu k tomu odrazu, jasně. Se zase dostává ten jakoby horní prostor, prostor k vám. Okay. Jo, ale samozřejmě u toho klasického kina je potřeba vybírat i receiver, který tohle umí podle počtu kanálu. To znamená 7 nebo 9 kanálový, nebo více samozřejmě. Jasně. Jo, takže z tohoto ohledu, jo, vlastně vybírat i to zařízení na to Dolby Atmos. A jak jsme říkali, v tom soundbaru jsou už ty měniče často jakoby natočené. Už tak dělané prostě. Aha. Zase podle výběru, kolik ten soundbar zvládá. Přesně tak. Dobrá. Super. No, vy nám napište do komentářů, jak jste třeba u vás vyřešili domácí kino nebo soundbar, nad čím jste tam tápali. Jestli se třeba k tomu chcete nějak doptat ještě, tak se ptejte v komentářích. Určitě. A potom Marte vám tam na to bude reagovat, a jinak ještě bys k tomu něco doplnil, nebo myslíš, že bylo řečeno všecko, co... Asi bych řekl jenom to, prostě televize mají blbý zvuk a je potřeba to vyřešit. A soundbar nebo domácí kino, jasně jde o to, co od toho člověk čeká, ale kterékoliv z těchto řešení prostě ten blbý zvuk vyřeší. Super, slyšeli jste to tady. Dobrá, mějte se krásně, pište do komentářů. Ahoj. Ahoj.